den, vítám vás u dalšího dílu podcastu České taekwondo. Vítám tady v našem studiu Anežku Čurdovou, úspěšnou reprezentantku v taekwondu, členku školy Taekwondo Třeboň a také dvojnásobnou mistryni světa. Anežko, vítej. Dobrý den. Ty jsi úspěšná v taekwondu a doufám, že nejenom v taekwondu, jak se o tobě dozvíme. Já na tebe budu mít pár zvídavých otázek a pojďme na to, co vůbec studuješ. Čím se Anežka Čurdová zabývá v civilním životě? Tak já studuju na Třeboňském gymnáziu, na Všeobecném gymnáziu, ale především mě teda baví biologie a ZSV. Co je ZSV? Společenské vědy. Aha, OK. Musíš na nás jako, řekněme, globálníma informacema, ať se něco dozvíme. Co je tvým nějakým dalším cílem po gymnáziu, protože gymnáziem většinou se nekončí, tak jaká vysoká škola, předpokládám, bude tvým dalším cílem? Tak na vysokou školu bych chtěla určitě a tím, že sportu se vlastně věnuju od malička, tak bych ten sport ráda i potom zakomponovala vlastně i do té vysoké školy, takže buď jsem přemýšlela nad fyzioterapií, což s tím sportem je hodně propojený, a nebo taky se poslední dobou hodně zajímám o psychologii. Velice zajímavá témata, opravdu, jak říkáš, tak spjatá se sportem. Co kromě studia stíháš a taekwonda, co stíháš jako jiného, třeba v oblasti sportu? Tak samozřejmě v rámci reprezentace je to teda těžký stíhat i ostatní koníčky, ale v rámci školy ráda hraju volejbal a jinak obecně taky ráda koukám na seriály anglický, čtu knížky hodně, teď teda v rámci té psychologie, abych se trochu připravila na vysokou školu, ale jinak celkově to asi hlavně ten sport teda. Uh-huh. A když jsi mluvila o sledování seriálů, tak dej nám nějaký tip, nebo jaký seriál máš oblíbený a třeba i nějaký tip, co jsi sledovala v poslední době. Tak já mám hodně ráda fantasy a sci-fi obecně seriály, určitě Game of Thrones, ale to asi znají všichni. To je takové provařené, ale opravdu hodně takové akční seriály mám ráda. Mm-hmm. Takže nedostaneme z tebe žádný tip na něco konkrétního. Například The 100 je hodně hezký seriál vlastně z budoucnosti a potom na toho mám opravdu nakoukaný hodně a teď si nespomenu ani na seriály pořádně. OK. Co třeba hudba? Jaká tě baví, jaká tě zajímá, co posloucháš? No, můj taťka je hodně rockovej fanoušek a podle něho v téhle rámci výchovy on selhal, protože já do toho tolik nejsem, ale tak jako od všeho něco, no, od popu i od toho roku, ale od taťky jsem něco pochytila, takže fakt jako hodně velký spektrum hudby poslouchám. Mm-hmm. Co třeba jako sporty, když je čas, tak jaké ráda provozuješ, nebo na jaký se třeba díváš v televizi? Tak jak už jsem říkala, určitě ráda hraju volejbal ve škole, potom taky vlastně k našemu trenérovi jsem chodila na Thai box a jinak hodně ráda koukám v televizi na gymnastiku a nebo i na MMA zápasy. Gymnastika a MMA zápasy, to je správný rozptyl, to zní hodně dobře. No. A taky vlastně na koni. Já jsem dřív i jezdila na koni, potom teda, že když jsem přešla do reprezentace, tak jsem musela skončit, ale je to taková moje druhá vášeň ježdění na koni, takže to taky ráda sleduju určitě. To jsem mimochodem viděl i na fotografiích, jako z dětství fotografii na koni, takže to je určitě jako pořádný koníček, takže určitě. A co se týká třeba nějakého cestování, volnočasových aktivit, máš nějaká místa oblíbená, kam ráda cestuješ, nebo kam by si třeba i zavítala ráda? My i celkově s rodinou cestujeme docela hodně. Mám takový cestovní typ, takže už jsme byli například na Mauriciu, kde to bylo opravdu krásně. Potom taky ve Skotsku jsme byli, nebo v Londýně, takže cestování mám opravdu ráda. Ještě bych toho chtěla procestovat mnohem víc do Ameriky, do Kanady se podívat, nebo i na Island, do Austrálie, takže opravdu, až budu dospělá, bych chtěla procestovat to, co půjde. A jaké máš zkušenosti s cestováním po mateřské zemi, po České republice? No, to taky hodně jezdíme právě s rodinou na výlety, ale hrozně bych chtěla na Lom Velká Amerika, tam jsem teda ještě nebyla. A taky moje místečko tady, kam bych... Tak Lom Velká Amerika je krásný, jako z filmů i a z různý dokumentace tady u nás jako hodně takový sprofanovaný, řeknu, akorát bohužel nepřístupný, no, nebo takový na tajňačku přístupný. No. Tak to teďka nemůžeme. Tak to teďka nemůžeme moc rozebírat, jak se tam Anežka Čurdová dostane. A pojďme přes to cestování, že ty jsi s taekwondem navštívila už taky jako pěknou řádku zemí a už toho docela dost procestovala.
a budeme si přát, aby si ještě hodně procestovala v následujících letech. Tak pojďme k tomu taekwondu. Co Anežka a taekwondo? Takhle jako to uvedu, ale samozřejmě zeptám se, kdy jsi začala s taekwondem, protože to je takový pro lidi jako docela inspirující, jak už velmi úspěšná reprezentantka se třeba dostala k taekwondu, v jakém věku, kdy začala? Tak já jsem začala, když jsem byla v první třídě na základní škole, když mi to bylo nějakých těch 6 let a převedl mě k tomu taťka. Já už jako od malička jsem byla poměrně aktivní dítě a on i chtěl, aby jsem jenom neseděla doma a neseděla u televize, takže určitě chtěl, abych si našla nějaký koníček a právě ve škole jsme měli vyvěšený letáčky, že je nábor taekwonda, takže se to hned ujmul a přihlásil mě tam a tak jsem vlastně začala cvičit taekwondo. A jak probíhaly první tréninky? Jako byl to jako jupí, jsem na tréninku, dělám to, co chci a je mi tady jedno, co dělám, a nebo to bylo, to je pruda, tyjo, zase taekwondo. Oni nás teda trochu ošálili, protože na prvním tréninku jsme si hlavně hráli hry, takže to mě bavilo, samozřejmě to chytlo. No a potom už přišly ty drillování technik základních, bez kterých prostě dál nemůžeme pokračovat a to se teda přiznám, že mě ze začátku tolik nebavilo. Já jsem se vždycky snažila na těch tréninkách, protože celkově jsem docela snaživý člověk, ale jako nebavilo mě ty začátky upřímně, až později jsem se k tomu dostala. No. Tak je to taková bolístka, jako, a možná asi nejenom jako v úvozovkách výsada taekwonda, že ty začátky jsou o tom drillu, ale že to se musí překonat a ten, kdo to překoná, tak je na dobré cestě k úspěchu a ten úspěch může být různý. Co třeba ti šlo, nebo co ti do dneška jde, jako v taekwondu, jo? Co prostě je takový to, jako, hele, tohle mě baví, a naopak třeba řekni, co tě nebaví. Tak teda tou mojí hlavní disciplínou je teda samozřejmě matsugi. Takový vtipný je, že když jsem se úplně poprvé prala, tak jsem se v ringu rozbrečila a řekla jsem, že už tam znova nepůjdu. To jsem teda měla nějaký ten žlutý pásek a až později se to teda chytlo, takže to matsugi je pro mě fakt takový, co mě nejvíc baví, že se v tom nejvíc můžu zlepšovat. Naopak asi největší nedostatky mám v těch sestavách. Řekla, na tom je nejvíc co pracovat. Tak na sestavy máme celý taekwondo život, nebo můžeme mít celý taekwondo život. Tam se můžeme opravdu zlepšovat pořád. To matsugi je takový asi spíš jako krátkodobější, to asi tak budeme všichni vnímat. A co tě na taekwondo jako baví, nebo co tě třeba, jako, když vyprávíš třeba kamarádům, kamarádkám, tak takový to, jako, z čeho máš největší jiskru v očích, že jako řekneš, hele tyjo, a to taekwondo, jako to je super v tomhle tom, jo, tak co uděláš, čím uděláš reklamu? Mně se hrozně líbí, že vlastně v taekwondu máme hned několik disciplín, že to není jako v jiných bojových sportech, jak říkala právě v tom boxu MMA, kde se zaměřujeme vlastně jenom na to praní, ale že tady máme i ty sestavy, speciální techniky, přerážecí techniky a že pokud se vlastně nenajdeme v té jedné disciplíně, tak si můžeme hledat v jiný, že to je opravdu hodně úskalí toho taekwonda, co můžeme zkoušet a právě líbí se mi to, že v tom taekwondu zapojíme celé naše tělo, že se s ním naučíme pracovat a že si opravdu jako můžeme zkusit mnoho věcí díky tomu. Souhlasím, to je velká devíza taekwonda a jako pro jiné sporty, ať už bojové nebo nebojové, tak je to takový, jako, čím my se můžeme pyšnit. A ty jsi říkala, že jako nejvíc tě baví matsugi, což tvé výsledky dokládají. Pojďme trošku k těm výsledkům. Ty jsi vlastně hned na nějaký první mezinárodní soutěži, kterou bylo v roce 2016 mistrovství světa v Itálii, jak jsi vybojovala zlatou medaili. Tak jak na to vzpomínáš? No teda, jak byl první velký úspěch, tak jsem tomu ani nemohla uvěřit. Fakt trvalo i několik dní po těch závodech, než jsem se jako to uvědomila, že tím, jak to bylo opravdu první velký závody na úrovni vlastně mistrovství světa, tak jsem tomu fakt prvních pár dní ani nemohla uvěřit. Dobře, no, asi přirozená reakce, jako, protože musí to člověk jako vstřebat takovou informaci. A ten druhý případ, který následoval v roce 2019, což bylo zatím poslední mistrovství světa v Plovdivu, tak jak jsi vnímala ten úspěch? No tak určitě jsem byla nadšená, hlavně protože to byly moje poslední závody za juniorky a vlastně kvůli korejskému týmu je ta konkurence opravdu vysoká. Tím, že jsem teda i tu Korejku ve svých váhové kategorii měla, neměla jsem teda šanci se s ní poprat, ale beru to jako opravdu skvělý úspěch pro mě. Tím, jak to byly poslední závody, tak chtěla jsem. Ty máš za sebou i spoustu velkých úspěchů s týmem juniorek. To je
možná pro mnohé třeba i daleko takový větší úspěch, nebo to spousta lidí vnímá, protože není to o tom úspěchu a výsledku jakoby mě jako jednotlivce, ale o tom týmu. Tak jak ty si třeba ceníš jako takovýhle úspěchů, jako co dáváš výš, jako který třeba možná i úspěch jako je pro tebe zatím ten největší? Já to beru asi všechno na stejnou míru, ale samozřejmě i ten tým je to úplně skvělý závodit v tom týmu, protože cítíte tam tu podporu ostatních vlastně holek v týmu a vlastně vy nevyhrajete jenom sama, vy hrajete s těma kamarádkami. Je to fakt opravdu skvělý pocit, když jsme na těch závodech získali ty zlatý medaile ve speciálech, nebo jednou se nám povedlo i v těch sestavách po dlouhý době, ale fakt jako ta atmosféra v tom týmu je něco neskutečného. Jo, tak jako moje zkušenosti za ty léta v taekwondu jako rozhodčího a teď už i kauče, tak vnímám i prostě úplně jiné nastavení jako hlavy a toho kolektivu, jako toho fandění, individuál zápas a ten týmový zápas. Mám vždycky jako pocit, že ty lidi jako se vzepnou a prostě zapnou na víc než 100% a úplně jako jedou jinak, jako je to zase kratší samozřejmě nechceme úspěch. To pokazit tomu týmu, no. Tam jakmile se stane nějaká chyba, tak to nepokazíme jenom sobě, ale tomu týmu, takže to nás určitě nakopne taky. OK. Máš nějakého oblíbeného soupeře, spíš v ten případě teda soupeřku než soupeře, nějakou oblíbenou soupeřku, s kterou ráda zápasíš, jako, protože ji třeba jako vždycky porazíš, anebo že to je třeba dobrý zápas jako, s tou holčinou? No, to teď ani nevím. Já musím říct, že v každém zápase nějaká ta holčina byla způsobem jako výzva pro mě. Mě tím, že se mi hodně špatně pere vlastně s vysokými lidmi a tím, jak já jsem malá, tak na nich narazím hodně, ale řekla, že poměrně dobře se mi teď pralo poslední závody s ruskou závodnicí, se kterou jsem se prala jak na mistrovství Evropy i mistrovství světa. Teda. Musím říct, ten styl bych řekla, že mi docela sednuli. A využila si třeba té znalosti té soupeřky jako z mistrovství Evropy na to mistrovství světa? Řekla určitě, už jsem věděla, co mám čekat, byla jsem na to víc připravená, i vlastně s koučem jsme věděli, co by na ní platilo, co ne, a dávala jsem si na to víc pozor. OK. A naopak jako ta druhá stránka mince, neoblíbená soupeřka? Takhle jako vyloženě jednu soupeřku si nespomenu, neblíbenou. A jak jsem říkala, prostě ty vysoký lidi, no, vytáhlí s dlouhýma nohama, který mlátí okolo sebe. Možná vlastně holčina z Anglie, se kterou jsem se prala, právě když jsem se nevešla do váhové kategorie, už jsem to v hlavě měla trochu nastavený jinak a nechtělo se mi hubnout, takže jsem šla do vyšší váhové kategorie a prala jsem se tam právě jednou s Anglánkou, která měla dlouhé nohy a házela s nimi všude kolem, tak to bylo takový hodně nepříjemný. Jaký máš sen nebo cíl v taekwondu aktuálně, protože ty sny, cíle se samozřejmě mění, tak pojďme se podívat do taje aktuálního snu a cíle Anežky Čurdové. Tak určitě bych si chtěla ještě zkusit závody za seniorky, tím, že vlastně teď byla covid situace, tak to nebylo možné, takže ráda bych si určitě ještě nějaký mezinárodní větší závody zkusila za ty seniorky a potom uvidím, kam mě to dovede. No. Ráda bych dál pomáhala s dětma trénovat a uvidíme. Takže vidíš se třeba i v nějaké trenérské pozici? Jako určitě jo, do budoucna si myslím, že jo. Dobře. A když jsi zmínila covid, ten nás teďka provází teda mohutně bohužel, tak jak se tobě daří trénovat jako za poslední třeba ten rok? No je to jak kdy upřímně, když prostě nemám náladu, což se taky může stát, tak necvičím, ale tím, že to cvičení fakt dělám pro sebe, abych zůstala já sama v dobrý kondici, abych byla se sebou spokojená, tak se snažím cvičit co nejvíc to jde, ale prostě padne období, kdy ta nálada na to není, protože do toho vlastně ještě ten rok maturuju, takže mám do toho spoustu učení a občas se prostě nechce, tak necvičím, ale jinak obecně si myslím, že se snažím udržovat ty kondici co nejvíc, co to jde. A když se donutíš zvednout, tak co je to, co tě donutí se zvednout z gauče a nepodat se situaci? No, asi abych netlustla teda. No, abych opravdu zůstala v té kondici, abych byla sama se sebou spokojená, protože když potom dlouho necvičím, tak to na sobě cítím. Že necítím se tak dobře a cítím se příjemně, když cvičím. Je to i pro nějaký únik z reality právě od toho učení, takže určitě i kvůli tomu. Dobrý relax. Ano. Já děkuji Anežce Čurdové, že k nám zavítala. Přeji, ať se daří, ať brzo je v plném tréninkovém rytmu. Děkuji. A ať České republice a českému taekwondu přináší další výsledky a budeme se těšit zase třeba za rok při takovém rozhovoru. Díky. Děkuji moc.